Do horního centra Liberce se 12. dubna po zimní přestávce opět vrátily farmářské trhy. My jsme přidali kromě čtvrtka taky sobotu, protože ne každý může ve všední den navštívit farmářské trhy, takže doufám, že pro ty ostatní bude sobota takovou dobrou satisfakcí. V době, kdy budou dorůstat jahody, najdete tady i domácí pěstitele jahod, dojde na tuzemskou sezónní zeleninu a tak dále a tak dále. Trhy v Liberecké Kostelní ulici se budou konat dvakrát týdně, každý čtvrtek a sobotu až do podzimu.